Takže lidi, toto je druhý díl, protože tamto jsem omylem zrušil, takže toto je nový díl a prostě je to nový díl, no tak se nepovedlo. Teď to dám na svůj stativ, inčuji movement, tu značku nesnáším, je to vidět, nesnáším. No, to není stativ enjoy the movement, kdyby se někdo ptal. A to chvilku stopnu, protože potřebuji jít na záchod. Takže čau. Takže tam lidi mě nejdou otevřít dveře. Nejdou. Tak udělám něco takového. Vypadlo mi klíč, díky k tomu jsem to vykop a teď to půjde. Teď to možná půjde. Já už jdu pryč. Konečně už to půjde. Je to pořád tu hanci, co je dále v dům. Babi, už pojď. Pojď! Dam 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 dam. Ale babi, tam ty zalepu mám nachystanou ruce. Babi, ruce, krk, všechno. Takže já to tady dám na ty stativ. Tady do té mezírky se sední, babi. No. To je na zvědky se sedně a tím musím najít začátek. Počkej, aby to šlo tady vidět. Tady se nevlezu. Tak počkej, tak si stoupni tady, jak to. No. Davidku, ještě prosím tě, než začnete. Prosím tě, pojď mě zapnout k Pepovi televizu, já to neumím. Počkej. Já tomu nerozumím. Já budu dělat dvě věci najednou. Babi, dvě věci najednou. Tady máš ještě jakousi skleničku. Jo, to mám plášky. No už, pojď. Pojď, babi. Tak. Tak počkej, vám si to, já musím tak. Tak. A teď toho uličníka tak přilepíme. A co je blbě, tak nebudeš moc psat úkol. Ale však já se z toho budu muset rychle dostat. Podrž to, já podám nůžky. Lidi, je to jako vy, jako že kdyby úplně blbl. No jsem to trochu odjistil, to je jedno. A nám tu uteklo, no jo, babička popleta to tady dala blbě. Tak, ukaž druhou. Počkej, pozor, pozor. To nepůjde vidět, ale... No, tak já si stoupnu takhle, tak. No, tak. Tak. Máš to, babi, máš na to 6 minut. Tak. Davidku, pojď mi to zapnout. Ne, až potom. Tak bys mi to slibil. Tak, slibil zapnout televizi. Ne, babi, já tam teď nepůjdu, teď mě zavázat. Prosím. Ne, počkej. Ona mě musí zavázat. Tak co mám zapnout? Tak si pust v kuchyni ten, na co se chceš koukat. No, tam v kuchyni furt něco, to nějaký blbosti se děte. A teď nohy. Teď nohy ti mám. Čím to mám zapnout, Dado? Tam úplně tím velkým. Jakým, jakou ovladačem? Tím vel, ne, tím velkým čudlíkem tam. Tam vedle toho červeného světýlka. No. No, to zapnu a to, a pak? No. A pak ovladačem něco, ne? Ne. Pak jenom ovladačem přepínat a to ty umíš. O, to si myslím, tak. Tak. A ještě tady toto břicho a tak.
břicho. A hruč. A potom to. A potom se z toho budu moct dostat. Mám to vyjde tak tak. No, teda tak tak. Už jsme u konce. Tak. A teď tady budeš sedět až do večera. A babi, já na to mám. Já na to mám minutu. Jo. Dobře, tak se osvoboď. 3, 2, 1, teď. Ježiši. Ty jsi mi to měla zapnout v té židli. Ukáž. Ty jsi to měla zapnout v té židli. Tak Davidku, ale víš co, já už tady topím. Jo, tak jo. Ne, teď nemluv. Takže, lidi, doufám, že se vám to líbilo, pokud jo, dejte like, a pokud ne, tak dislike, mně je to jedno, a ne, mně to není jedno, a čusák.